Vítám vás všechny u další epizody ze hry Snow Runner. Díky vám všem za podporu a díky vám všem, kteří jste došli až sem do té třetí epizody. Jsou rád, že i nějaký panoušci se nanoutají k této sérii. Takže díky vám všem, no a my se díváme na našeho Kána a teď nevím přesně jeho číslo. Kán 39 Marshall, já jsem si ho tak malinko vyšperkoval, vypadá fakt jako dobře. Červená barvička, tady mám takový blatníček, jo, dobrý. No a s ním se teda vydáme na nějaký průzkumy. Jednak chci teda, bude do, teďka, Ježišmarja, já bych chtěl jet semka na tu vyhlídkovou věž, takže tady se budu muset jít dolů, tady, takhle, dojedem tady na tu vyhlídkovou věž a chtěl bych si tady otevřít pár nějakých těch, na té červené řece v Michiganu, nějakých těch dalších míst, aby jsme měli nějakou větší představu o té mapě, protože si myslím, že to bude asi teda důležitý. Jinak pojďme se podívat na profil, samozřejmě já jsem v začátcích, jo, kolik mám trojku, jo, to jakoby nic není, odemčená vozidla 3, odemčené vyhlídkově věže 3 z 26, tam všecko ještě můžu zapracovat, 3 z 21 vylepšení, dokončené mise 7, jo, takže všecko jsme na začátku, ale počkej, já mám zabržděný. Takže pojďme tady doleva. Pojďme tady doleva a musíme se teda vrátit tady, jestli jsem to pamatuju dobře, jo, na rozcestí doleva. Tak. Ne, nespadni, kamaráde. To je bugina jak hrom, ty brďo. To je bugina jak hrom. Tak, tady budem se... Ty blaho, to skáče jak hrom. A opatrně, ať to... Tady doleva, to si pamatuju, vím jak to vypadá v té mapě, no a teďka pojedeme rovnouž. Ne, opatrně. Pojďme se podívat do mapy. Jasně. Tady a pak uvidíme, kde se nám otevře dál ta mapa. Pojďme si to dát, ježišmankote. Z té vnitřní, tady toto až z toho vnitřku nevypadá tak pěkně, tady toto auto vypadá podstatně líp jako zvenku, ten náš maršálek. No, u modré značky teda doleva. No, skáče, toto se nedá vůbec řídit, tady toto. Opatrně. Tak, tady doleva. A uvidíme. Tak, přepneme si na diferenciál a kam teďka? Doleva. Jo. Tady doleva. Sem. Tady a tady už by potom měla být ta věž. Tak jedem. Odbrzdíme a valíme. Možná to tady nemusíme. Možná můžeme jít na klídečku a pohodičku, protože to nevypadá, že by to tady bylo nějaký zas až tolik. A hlavně se... Proč se nám to teďka... Teďka opatrně, pomaličku, tady se budeme muset vejít... Ne, ne mezi nějaký... Ne, já myslím, že se tady budeme muset vejít mezi nějaký schály. A tady bychom měli teda někde odbočovat vlevo. Tady, jo, hnedka, vidím to. Takže tady to vezmeme doleva. Kolik máme teďka spotřebu? 1,5, to je dobrý. Některé ty káry mají fakt obrovskou teda, ale toto je celkem v pohodě. Tady bych se toho nějak nebál. Myslím si, že můžeme vypnout ten diferenciál, ne? A můžeme jet... Počkej, ne, tak tady si to zapnem, protože ty bláho. Tady opatrně, ať nespadnem. Jo, a jsme tam. Já jsem si myslel, že to bude horší, ty brďo. Máme tady další vyhlídkovou věž, bude mít otevřenou čtvrtou. Rozhlídneme se, co se tady děje, neděje. Tak, ještě kousek a jsme tam, takže pojďme si odemčit další zabrzdi. Další vyhlídkovou věž. Michigan, no, to je ten náš Michigan. Pojďme se podívat na mapu, co se nám tam objevilo. Tady je teda ta mise Nový král hory.
Tady je zátaras. Tady bychom mohli objevit další tu. Další... Jak se to jmenuje? Další vyhlídkovou věž, ale to bychom potřebovali možná tady toto opravit. Hele, tady je vylepšení, ty brďo. K tomu vylepšení bychom se potřebovali dostat. To znamená tady, takhle a tudy. No ale sjedem to. Jo, tady má to sjedem. Pojedem furt rovně. Tady má to sjedem takhle. Takže tady. Tady. To jsou zvědavej. Jestli to tady má půjde nějak vzít, ty brďo. No uvidíme. Jdem na to. Ty vylepšení budou určitě hodně dobrý, důležitý, protože některé ty káry jsou pak takový úplně, ne, odprzdí to. Ne, dobrý, a ne, dejme si to takhle, takže jeden pro to vylepšení. Ježišmarja, bacha, opatrně, pomaličku, teď už jsme daleko, tak ať to tady někde nevys... To je, jo, to je dobrý, tady jsme na konci. Bezvadný, tady se dáme doleva, to si pamatuju. A pokračujem. A tady hnedka doprava. Tady nevím, jestli tam je cesta, já jsem se... Ne, není. Počkej, já vím, my jsme přímo nad tím vylepšeníčkem. Ale musíme jít dolů. Tak jedem. Zkusíme to, uvidíme. Opatrně. Tady si to dáme takhle radši. Ne, tady můžeme jít normálně. Toto ještě není žádný terén, prosím tě, to je úplně pohodička. A s tím naším, s tou naší károu, s tím naším maršálem, tak. Teďka bych to chtěl vzít doprava. A normálně tady prostě tudy. Nevím, jestli to prostě půjde. Tady takhle. Ale ne! Tak, zpátky. Tak, teďka to bude... Zapnem světla a namapnem si toto tady a tady. Tak to bude zajímavý. Kde máme? Počkej, možná je to vylepšení odsud vidět. Tak, pojďme tady mám. To se tam teda budem... Ok. Opatrně. Opatrně, když už jsme... Co tady je? Tady nějaký močálek? Nebo něco? Mlha nějaká. Ne, to je voda. Hele, dívej se. Před náma je tamto vylepšení, tak to už... Hele, to je stará nějaká... jsme tady nějaká barabizna. Získá nový vylepšení. SnowRunner dostupné pro toto auto. Převodovka upravená pro jízdu v terénu. Má nižší počet stupňů, nižší maximální rychlost i vyšší spotřebu, ale je vybavená 3 stupni do náročného terénu. Tento předmět zle naužit... OK. Výborný, no takže... Takže my se jdeme přemístit zpátky. Ne? Vrátit, jasný. A teďka jdeme to přizpůsobit, protože semka bychom mohli dát tu převodovku. SnowRunner. Teď tam máme tady toto a teď dáme tady toto. Namontovat. Tak. Takže to máme a teď se pojďme opustit garáž.
A vypadá to líp? Asi jo. OK, já jsem teda čekal, že tam bude nějaký vylepšení pro to. Pro nějaký ty naše nákladňáky, no ale není, dobrý. Tak, co pak tady máme? Ztracená cisterna. Horský most. A tady je ta ztracená cisterna. To bychom mohli když tak dát, protože ztracená cisterna je tady, to vím. Takže to by mohla být klidně mise, kterou bychom si mohli teďka udělat. Pak je tady ještě ten nákladňák, to je jako... A hele, tady je utopený offroad. Mohli bychom zkusit dát toho utopeného offroada. Nevím, jestli to vytáhneme s tím naším Kánem Maršálem. Si plně nejsou jistý. A... Ale proč ne, čověče? No, uvidím. Uvidíme. A potom bychom samozřejmě potřebovali udělat ten horský most, to by bylo taky zajímavý. A ztracená cisterna, to bychom tam teda museli dojet, aby jsme si ten úkol aktivovali. Co je tady toto, utopený offroad. A to bychom mohli klidně, čověče, tak si, jo, uděláme to takhle. Uděláme to takhle, dáme utopený offroad, ale vytáhneme si ho normálně nějakým nákladňákem. To je ad 1, ad 2, pojďme zpátky do toho. Napřed do mapy, změňme si čas, protože nechci být tady v tom, kolik je. Teďka je kolik ráno? Jo, není. Není ráno, kolik je? 01 v noci, takže ještě se... Tak, teďka je 6 ráno, to je ono. Přeměníme auto, takže auta, vezmeme si tady tohoto Fleetstara F2070A. Tak. Opustit garáž a jedem se podívat za tím utopeným offroadem a uvidíme potom, co se, jak se to vyvrbí. Jo, tady máme tu... ten majáček, čověče. Tak pojďme dovnitř, jak to vypadá zevnitř. Zevnitř to vypadá hodně luxusně. Zevnitř to vypadá hodně luxusně, to se mně líbí. No, takže pojď, pojď kamaráde, makej, makej, makej. Já si myslím, že máme jednu, možná i dva úkoly. Tak, jeď, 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 tady máme trošičku blatička. Ale neměl by to být nějaký zásadní problém, tady už jsme jeli stokrát. Ale, trošku to háže, ale dobrý. Ale, pomaličku. Ty nemám... Není to tady nějaký, čověče, vysušenější? No bez tak, ty brďo. Já mám pocit, že tady to bývalo větší bahno. To mě chceš říct, jakože tady se bude měnit tady jako ten povrch, jakože buď bude po dešti, nebo... Tak, tady někde, ukáž mapu. Jo, tak to musíme zajet až nakonec tady. Tady tohoto, semka a tady takhle. Tak a pak sem. Jo. Tak jedem. Jedem, jedem, zmerem. Přidej. Tak. No, teďka už mám pocit, že se mu trošku nechce, no. No, ale vypadá bezvadně to auto. Teďka. Jeď, zpráva nákladu, my tady bychom si mohli dát nějaký závod, ale... Ježišmarja, já jsem se chtěl podívat, pokuchat pohledem zepředu. A trošku... Si děláš srandu. Ty bláho, no. Tak
A my si, a takhle je dáme. Jo. Já jsem chtěl blbec vycouvávat a ono to bylo lepší dopředu. Tak jo. Takže tady doleva. Já doufám, že jedu správným autem pro ten offroad, tyjo. Kde je? Vidět tam vidět? Jo, vidím ho. Už ho vidím. To jsem zvědavý. Tak. To jsem zvědavý, jestli se mě to povede nebo ne, protože... Je, zabrzdí, kamaráde. Tak, jedem. Jdem na to. Mise začíná. Musíme se tam dostat, pak si to aktivujeme. Tak jeď. Pojď mě takhle na štorc, protože kdybychom jeli narovno. Tak jeď, takhle. No a myslím si, že jsme zapadli. Tak, přitáhněme se. Tak, dáme F-ko. Tak, uvolnit naviják. Tak. Počkej, teďka. Jo. Já jsem to chtěl. Nemůžu to. No nic, tak jedem. No, myslím si, že jsme zapadli. No, počkej, my máme vyplej ten náhon na všechny 4 kola. Tak jeď, hrabej. No, tak to nebylo dobrý. Tak, jsme tady zase. Už asi po třetí. A teďka mám teda trošku jinou taktiku. Hrnáš, teď si mi tady vejde ten mikrofon. Tak. Pojďme to, teďka to dáme, dívej se. Musíme si aktivovat tu misi. Jeď, vytáčej, kamaráde. Myslel jsem si, že to dáme teda. Aha, tady vlastně s tím... Zaber. Tak. Musíme si vycouvat. Zaber. Tak a teďka. Jedem pomaličku dopředu, aktivujem si misi. Jo, pomalu. Holku. Pomalu. Ještě kousek. Tak. Takže. Haló, problém na farmě, nákladňáky nám zapadly v bahně a hodila by se nám pomocná ruka. Budeš potřebovat pořádný motor, to já mám. Tak, to já mám. A teď to teda zkusíme jako vytáhnout. Nejsem si moc jistý, ale vyvil si. Nebo bych se měl, čověče, možná bych se měl odpojit. Tady se takhle vytočím, zkusíme to.
Jeď, zaber. Tak. Teď to zkusíme. Vytáhneš to, vyškrabeš se. Asi ne, člověče. Vyber, zaber. Hele, tady je to... Tady se prostě asi, to jsem asi udělal chybu. To teďka už se nevyhrabu, člověče. To nevadí, zaberem to tady doprava, zaber. Potřeba bych se chytnout za to seno, za ten balík slámy, tak. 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 Co teďka, chytnu ho? Jo. Takže máme ho chycenýho, hodíme si tady toto, diferenciálek a kam ho mám odtáhnout, na tu farmu, jo? Tak to jsou zvědavý. Jeď, holka. To nevypadá dobře. Tak, pojďme se přitáhnout. Zaber. Teďka, když se odpojím, můžu chytnout tamto auto, můžu, čověče. Tak ho, budem se takhle přitahovat chvílu tam a chvílu tam, čověče. Teď to připnu sem. A odepnu a teď teda... Teď se přitahuju tady. Zaber. No, to nebude tak jednoduchý, čověče. Tak, maličko máme teda povytáhlýho tady toho offroada, bude smrdět jak hrom. Ale já už jsem tady tak za... zapadlej, že já se odsud nedostanu. No. Tak my to budeme muset se vrátit, no. A ještě jednou tam zkusíme zajet. Doufám, že to auto tam bude venku stát. Mám zaplíčení světla, nepotřebuju to. No, ale dívej se, máme ho malinko vytáhlýho, takže teďka už si ho jenom dotáhnem. Jo. Doufejme, že to tak je, jak si to já představuju.
Jo, já jsem mi neměl zaplít ty světla, ty brďo. A jasně, neměl. Kolik máme benálů? Dobrý. Benálů je plná nádrž. Ažiš, mankote. Tak, jsme tady znova, opět a znova už po několikáté. A dívej se, teďka už ho máme fakt jako kousek, takže já doufám, že ho teďka vytáhnem. Nezapadnout při tom sjezdu teďka. Jo, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Tak, vytřítněme ho a jedem. A jedem zpátečku. Jeď. Ne, špatně točím volantem. Dobrý to bude. Dobrý to bude. Jo. No, tak to bude fajn. A vezmem to tady hnedka takhle napřímo. Nebudu se s tím nějak to... Jo, tak to jsme zvládli. No, tak to jsou rád, tyjo. To jsou rád. Kam to mám dotáhnout? Ukaž, co povídá mapa. Kam byste chtěli? Jo, tady asi ho mám dovést, jo. Tady, podle mě tady. Tak pojďme, pojďme. Já doufám, že tady. Tak a jsme, úkol dokončen. Takže dostaneme 180 zkušeňáků a 1110 bodáků. Výborný. No a tady určitě můžeme ukončit tuto epizodu, protože s jedním takovým offroadem a natáhali jsme se jak hrom, ty brďo. Takže v té další si dáme zase nějakou jednu, prostě jeden úkol a zkusíme ho splnit, protože je vidět, že ty úkoly jsou vždycky docela nadlouho. Aspoň pro mě zatím. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, mějte se fajn a zatím čau.